Čau tam všichni, čau Indro. Ahoj, ahoj Marku, čau. Čau, čau. Já jsem se rozhodl, že chci udělat rozhovor tady s Indrou Reichlem, protože je to, já nevím, jestli už rok a půl nějak tak, co jsem natočil video na svoje síti, že dávám respekt určitým lidem. Tam jsem zmínil i Indru Reichla, protože mě strašně zaujal, mám rád bojovníky a lídry. A Indra vystupoval dost tvrdě a dost odhodlaně proti povinnému očkování tehdy, což bylo tehdy velmi odvážný čin. Teďka, kde jsou ti lidi, že? Kdy říkali, že nás to tady jako všechny semelé a že bez roušek nepřežijem. No, dneska říkají, to je to hezký. Jo. My když jsme to tenkrát říkali, že je to prostě nesmysl a že to nepřinese nic dobrýho, že ta látka není dostatečně otestovaná, tak nám říkali, že jsme dezinformátoři a blázni a dneska, když prostě se ukázalo, že jsme měli ve všem pravdu, tak říkají, no, po bitvě je každý generál. My jsme to říkali už za té bitvy, ne od začátku, že je to blbě, takže bohužel ty lidi nemají tu sebereflexi, aby přišli a řekli, mýlili jsme se, byla to chyba. Totálně, takže tímto si mě úplně získal, protože tehdy jako říkat tenhle názor, to bylo jako neskutečné, jo. To Mně bylo se zase líbilo to, že když jsme se vlastně dali dohromady, tak to bylo takový jako, u tebe psali, tyjo, jak ty se můžeš spojovat s Reichlem, u mě psali, tyjo, jak ty se můžeš spojovat s Markusem. A já říkám, hele, vy prostě si berete strašně moc ty mediální nálepky a ty lidi prostě neznáte. A my jsme se několikrát za tu dobu viděli osobně a prostě já jsem si tě oblíbil jako kluka normálního, ne prostě internetovou hvězdu. A prostě třeba si jako skvěle zapůsobil na moji ženu, která má, myslím, jako výborný čich na lidi, která říkala, že jsi prostě strašně jako fajn kluk, že vůbec jako nulová arogance. Počkej, kluk, chlap. Chlap, dobrý, jako, Já jasný. víš, že já pro mě be the man. Bráko, musíš brát to, že mojí ženě je 46 let? Mimochodem úplně stejně. Ne, ale víš, jako, že prostě ty lidi hned jakoby jako u mě kopali do tebe, u tebe do mě a já si na tom vážím to, že vlastně ani jeden jsme na to nekoukali a vlastně jsme se dál jako potkávali a myslím, že jsme dneska kamarádi, byť ty seš někde na druhém konci světa, tak furt jako si píšeme a rád tě zase uvidím, až přijedeš. Já taky. Zdravím z Miami, soudruzi. Tam ten komunismus jde furt cítí trošku v tom Česku, ta mentalita, takže je třeba s tím něco dělat. No, proberem zajímavé věci. Zajímavé věci, první věc. Proč se rozhodl tak veřejně, že ty jsi právník, mimochodem právník, co jezdí v Porsche, jo? Takže super, a politik, co jezdí v Porsche, tak to má být prostě lidi, kteří jsou schopni v reálném životě a nevydělali peníze politikou a pak jdou do politiky, tak to respektuju, se mi líbí. A proč jsi začal bojovat tehdy proti, nebo vystupovat tak veřejně? Já vím, že ty jsi hájil spoustu lidí, kteří si měli problémy. Hájil, no, zastupoval jsem je, protože to byly, tady jedna věc bylo to, že se snažili dostat před soud, ale mnoho lidí, prostě to jsou ty tisíce příběhů, které se nikdy nedostali na veřejnost, kdy ty lidi opravdu byli zoufalí. Jo. Já A co třeba? Já třeba telefonát jsem měl od manželů, mladších manželů, kolem, já nevím, 30 let a on byl policista, ona byla zdravotní sestra, oba dva nutili naočkovat se, v podstatě pod pohruškou toho, že je vyhodí. A oni mi volali úplně zoufalí, brečili do telefonu a říkají, my máme dvě děti, máme hypotéku a teď, když oba dva přijdeme o práci, tak jdeme na ulici a my se nechceme naočkovat, ani jeden. Jo. A takovýhle příběhů byly tisíce. Byla doktorka, která psala lidem, že nemůžou nosit roušky, že jo. Samozřejmě to psala jako fejkově, ale prostě chtěla je ochránit do toho, aby nenosili ty nesmyslné respirátory, které byly úplně k ničemu. To dneska tisíc studií už to podporuje, že to bylo naprostá zbytečnost. A mě to obrovským způsobem štvalo, nejenom jako právníka, ale taky jako tátu od tří dcer, kdy tady prostě my jsme k tomu přišli úplně s nesmyslným strachem, s nesmyslnou panikou. Jo. Namísto toho, aby jsme to řešili racionálně, jako každý problém, který v životě máš, tak se vytvořila šílená panika a ty lidi začali dělat věci, které prostě nedávaly vůbec rozum. Jako jo, prostě ty si měš protiprachový filtr
Prostě já, když ti to řeknu jednoduše, tak ten protiprachový filtr, když to zvětším, má takovouhle díru mezi těma vláknama a virus je takhle malinký. To znamená, to je, jak kdybys chtěl chytat nebo zabránit komárům, aby ti vlídli na zahradu tím, že si tam dáš plot. To prostě nejde. A ty lidi... Oni zapomněli říct, že to byl, ne, že to byl Halloween. Nosit masky. No ale moc dlouhej. Prostě když nepustíš děti rok do školy, to je tragédie. Jo. To prostě tím zničíš úplně dospívání. Přerušíš sociální vazby, přerušíš návyky učební a tak dále. Dneska 40% deváťáků je v těžkých depresích. No proč asi? Jako, jo. A to jsou nevratné škody, které tady jsou. A mě, samozřejmě ten COVID mě tam nějakým způsobem vtáhnul, ale já vlastně jsem, to hlavní motivace byla to, že já jsem se nechtěl dívat na to, že vlastně Česká republika vůbec nenaplňuje svůj potenciál. Tahle země je plná strašně šikovných, talentovaných, pracovitých lidí. A namísto toho, aby jsme naplnili to, co tahle země může být, za první republiky jsme byli 10. největší ekonomikou na světě, tak tady furt žijeme v takovém tom jako, no ale my bez Německa, bez Francie to nedokážeme, my potřebujeme někoho, o koho se můžeme opřít a tak dále, a tak dále. Že? Ty seš kluk, který je self-made man, prostě člověk, který nepotřeboval nikdy nikoho, žádnou berličku, aby tě někam tahal, prostě byl si sebevědomý a šel si za svým cílem. A já chci, aby tohle vlastně udělala celá ta země, aby se nebála, aby si šla za svým cílem a nebyla neustále jenom ve stínu nějakého jako staršího bráchy. To je velmi zajímavé, protože zaprvé jenom tomu doplním, že já jsem chápal, že prvních pár týdnů byla panika. To bylo pochopit. Tam šlo pak o to, že dobře, fajn, pak už jsme měli ten odstup, už jsme měli i nějaké informace z ostatních zemí, jako Švédsko a tak dále, kde skoro žádný lockdown nebyl a bylo to v pohodě. Jo, takže tu prvotní paniku, dobře, ale pak už to bylo zdlouhavé a v podstatě Bůh ví, co zatím všechno bylo, to asi nebudem rozebírat. Ale zpátky k tomu, že ty jsi úspěšný podnikatel. Máš stavební firmu, právní firmu, jsi úspěšný podnikatel. A jak když jsem viděl, co lidi třeba řeší, že děláš jako Česko proti bídě, že v podstatě mimochodem si dělal největší demonstrace, které byly. A lidi vlastně častokrát, a i to naše spojení, si dělali srandu, že tak kurva, já tlačím, že lidi mají vydělávat, že mají být bohatí, že mají být úspěšní. A ty taky jako si úspěšný člověk v podnikání, ale v podstatě se snažíš pomáhat Česko proti bídě lidem, kteří jsou ze sociálních nižších vrstev. Ale však přesně to je ta jako logika, že když jsi úspěšný a silný, tak máš tu sílu použít, abys vytáhl ostatní lidi ze spod nahoru. Já si dokonce myslím, že máš tu chvíli povinnost těm lidem pomáhat, jo? Protože ne každý má v životě štěstí na nějaké svoje schopnosti nebo cokoliv dalšího. Mnoho lidí prostě za život nedostane tu příležitost, kterou jsem dostal ty nebo já. A podle mého názoru prostě člověk, který je v životě úspěšný, tak by měl to vracet zpátky. Ten osud, to štěstí, který dostal, protože já jsem se nezasloužil nějak o to, že mě byla dána nějaká inteligence, nějaká výřečnost, to je prostě dar, to je dar. A ten dar je podle mého názoru člověk prostě má vracet zpátky za každou cenu. A to Česko proti bídě, to nebylo proti materiální bídě. To bylo na základě citátu Tomáše Bati, našeho asi největšího podnikatele v historii, který říkal, že neexistují žádný ekonomický, sociální ani politický krize, že to jsou všechno jenom důsledky jednoho jediného průvodního jevu. A to je mravní a morální bída lidí, kteří nám vládnou. A proti téhle bídě, já jsem se šel postavit proti morální a mravní bídě politiků z pětikoaliční vlády, kteří ničejí naši zem, kteří prostě devastují to, co Česká republika by mohla znamenat a ničejí lidem prostě právo na důstojný život. Proti tomu jsem tam šel bojovat. Ne proti, to není jenom ekonomický termín, ta bída. To je především ten morální a mravní aspekt, který my jsme se tam snažili nějakým způsobem do toho dát díky tomu citátu toho Tomáše Baťa. Perfektní. To už říkal Jan Verich, že jo. Lidi, co mají velký biceps, tak je to jenom závazek pomáhat lidem s menším bicepsem, kdo má lepší košily, pomáhat s tím, co má nižší košily. Přesně tak to je. Přesně tak.
Musíš vracet v životě. To je o tom je celý život, že musíš vracet to, co je ti dáno a pak máš prostě možnost ovlivnit tu svoji karmu. A to je podle mého názoru věc, kterou člověk musí tak cítit a já to tak vnímám a prostě člověk se nechlubí charitou a tím, co, čemu pomáhá. Já jsem to nikdy nedělal, ale jako prostě podle mého názoru je to povinnost a člověk by tohle prostě měl dělat. A já se o to snažím celý život a vím, jak tě znám, že ty jsi vlastně na tohle stejný typ, že ty vlastně nechceš uspět kvůli sobě primárně jenom, ale proto, abys mohl dál potom vlastně vracet ten svůj úspěch dalším lidem a pomáhat dalším být úspěšný úplně stejně. A jelikož je třeba obrovská motivace a inspirace pochází z toho, že lidi to potřebují vidět. Tak já jsem právě ten typ, který se chlubí tím, že dává na charity. Že na konferenci Double jsme dali 3,1 milionu na klokánek, což je víc než prezident v minulosti, mi tam řekli. A právě to je ten závazek, že ukazovat lidem, že to jde, že já pocházím z chudé rodiny, bez auta prostě a začínal jsem v Praze jako sekuriťák, byl jsem dělník, takže já jsem pracoval rukama normálně, jsem pracoval dlouho rukama, než jsem si vydělal svoje první peníze. A tím chci říct, že jasně, je třeba i zvyšovat, to není jenom o podnikání, ale když se bude dařit více podnikatelům, tak se bude dařit více i zaměstnancům. No, takže já bych chtěl strašně aj vnést to, co si měli by, že ty jsi podnikatel, ještě jednou, ale jako staráš a jako pomáháš tím lidem, co jsou zaměstnanci a velká část tvojich následovatelů jsou zaměstnanci a to je ten princip, že potřebujeme tady, co já vidím v Česku, změnit, že zaměstnanci, ať přejou podnikatelům, ať se jim daří a podnikatel, když se jim bude dařit, tak zase se bude dařit více zaměstnancům, že budou mít vyšší platy. Jo? To, že bychom si navzájem měli fandit. Já... Hele, přesně o tom jsem mluvil včera vlastně ve svým živáku, protože dřív tady platilo, že jako politika je buď to pravicová nebo levicová. A pravicová vlastně jako znamenala to, že si pomáhal těm podnikatelům, a měli se špatně ty zaměstnanci. A levicová bylo to, že si pomáhal těm zaměstnancům a hodně si krouhal ty podnikatele. A to je všechno pryč. Tohle je prostě, tohle je vnímání 19. možná začátku 20. století. Dneska ta situace je úplně jiná. Dneska, když se podíváš třeba k nám, ale pozor, do mnoha jiných zemí na světě, tak je to o tom, že se mají špatně jak podnikatelé, tak zaměstnanci. A jediný, kdo vlastně vydělává obrovské peníze, jsou velké korporace, nadnárodní korporace, které vlastně skupují úplně všechno a drží obrovskou část vlastně celého světa a už ani nic neprodukují. To už jsou prostě finanční operace, na kterých oni dělají neuvěřitelné peníze, obrovské miliardy, ale prostě střední podnikatelé, malí podnikatelé, ani zaměstnanci, ani důchodci se nemají dobře. A já prostě dneska říkám, že to není o tom, jestli jsi pravicový nebo levicový, ale o tom, jestli vlastně jsi schopný využít ten potenciál té země a ty práce, která vzniká v té zemi na maximum, aby z toho netěžili ty nadnárodní korporace, které opravdu mají biliony, ale aby z toho těžil ten stát a v tu chvíli přesně tak, jak říkáš, když se budou mít dobře malí a střední podnikatele, tak se budou mít dobře i ty lidi. To, a i ty důchodci. Prostě v tu chvíli ten důchodový systém začne pracovat a tak dále a tak dále. Takže prostě zahoďme pravicovo-levicový vnímání, že buď to pomáháš podnikatelům, nebo pomáháš lidem, kteří pro ně pracují, a nebo právě seniorům, nebo tělesně postižené. Dneska je to o tom, že když dokážeš postavit, nastavit ten systém toho money flow, těch peněz, když ho dokážeš nastavit tak, aby z toho bohatla ta země, aby to zůstávalo uvnitř, a ne, aby si to odváželi jak z Klondajku ty velké korporace, tak se budou mít dobře všichni. A když ne, tak se budou mít dobře jenom ty korporace. Tohle je nový vnímání politiky a tímhle způsobem prostě člověk musí uvažovat a ty věci dělat. A hlavně zákony jsou postavené tak, že když už se člověk dostává do těch monopolních pozic, tak ty zákony jsou postavené tak, že čím více vyděláváš, tím méně platíš daně. Takže v podstatě nejvíce daní platí ta nižší vrstva. No. Takže, no tak je, že jo, protože ty velké korporace už mají, tak já jsem právník původně, tak vím, jak to funguje. Oni mají prostě fantasticky postavené struktury, které končí na offshoreových firmách a oni daní tam, že jo, za 0,0 nic. To znamená, že prostě realita je taková, že místo toho, aby odváděli svůj férový část toho zisku,
tak to prostě odvádějí jinde. Jo. A já nechci, aby to znělo nějak socialisticky. Já jsem jako právě člověk, který jako hrozně fandí podnikatelům a všem lidem, kteří chtějí svoji vlastní prací nebo invencí zbohatnout. Ale prostě v situaci, kdy, já nevím, třeba teď popíšu Českou republiku úplně v kostce, kdy máš obrovský náklady na energie, kdy máš obrovskou byrokratickou zátěž, v situaci, kdy máš neuvěřitelně vysokou cenu práce, protože platíš sociální, zdravotní a daně v naprosto šílený úrovni, tak v podstatě člověk, který chce něco tady jako založit a vybudovat nějakou firmu, tak to je, nechci říct nemožný, ale obrovsky složitý. Obrovsky složitý. Ty prostě, když půjdeš dneska v Americe tohle dělat, nebo to půjdeš dělat v Ázii, v Singapuru, tak začneš takhle. Jo? Tady u nás, než začneš, tak musíš zaplatit auditora, právníka a daňaře, abys vůbec mohl začít podnikat. No tak to prostě ty lidi, pro ty mladý lidi, kteří chtějí něco udělat, kteří nemají kapitál, no tak to je prostě strašná bariéra pro to, aby mohli něco dokázat. A já chci tyhle bariéry dát pryč, aby prostě tady bylo víc úspěšných lidí, kteří prostě budou schopní se dostat až nahoru. Jasně. A já říkám, kdysi bylo jednodušší podnikat z toho důvodu, že ty úrokové sazby a jednoprocentní hypotéky tehdy. Dneska, kurňa, když jsem rozjížděl firmu, jsem si musel půjčovat od investorů za 15, někdy až 20%, když člověk začíná a potřebuje do zboží. Takže považuji to, že v zahraničí to mají taky lépe vychytané. Sám mám jednu firmu v Dubaji, jednu mám teďka založenou v Americe tady a ten proces byl extrémně rychlý. Jo. Extrémně rychlý. Ne až tak komplikovaný. Takže no, to k tomu. A pojďme se pobavit, co si myslíš o Evropském parlamentu, protože teďka budou volby v Evropském parlamentu a mě vždycky zajímalo, jak velkou moc, jak my jako česká země v tom Evropském parlamentu bychom dokázali něco ovlivnit, že samozřejmě spadáme pod tou Evropskou unii, ztrácíme za mě více a více té ústavy a to, co je vtipné, je, že my jsme Česká republika. Republika znamená v podstatě uskupení, které si rozhoduje samo o sobě, nezávisle. A my už v podstatě nejsme republika, jo, tak jak to vidím já. Protože, dobře, tak se přejmenujeme Česko, ale jak se naše ústava začne podléhat více a více Evropské unii, tak my bychom se fakt měli přejmenovat a nebýt republika. Protože republika podle definice je státní zřízení, které je nezávislé a rozhoduje si o svém vlastním úseku, takže my už vlastně nebudeme republika. Takže ta první otázka, jak to vidíš ty s tou závislostí na Bruselu a Evropské unie, je to tak horké, není to horké, jsme ještě soběstačná, ne, že, nebo nezávislá, já si myslím, že nejsme už. A za druhé, jak moc se dá v tom Evropském parlamentu něco ovlivnit? No tak republika vzniklo, tohle slovo vzniklo ze slov res publica, tedy věc veřejná. A v současné době skutečně prostě my jako a Česká republika příliš se neřídíme tím, co by chtěli občané, ale řídíme se nějakými předpisy, nařízeními a v podstatě je to, já bych dokonce neváhal použít termín mediokracie, jo, že prostě drtivou většinu moci drží média. Média, když si zítra usmyslí, tak jsou schopni vyhrát ty volby s Mickey Mousem, když to přeženu. Prostě ten obrovský vliv na nějakých 60% populace. Nebo přesvědčit lidi, že jsi pro ruský a že já jsem... Tak, že jo. Já prostě, jsem... Nevím co. Jako to je tu nálepku, kterou ti dají, no tak jako lidi, kteří tě v životě neslyšeli mluvit, tak ty nemají šanci prostě se přesvědčit, že tomu tak není, že? Já se, přesně ta nálepka pro ruský, no co jsem chtěl? Já jsem chtěl od začátku jenom to, aby se uzavřel mír, což dneska už chce půlka světa, akorát, jako já to říkal od začátku. No a druhá věc je, že jsem byl proti ruským sankcím, který ničí prostě západní Evropu. To nepoškozuje Rusko. Ty protiruský sankce totálním způsobem ničí západní Evropu. Já ti jenom dám jeden příklad. Jo. Prostě tady se západní Evropa řekla, nebudeme od Rusů nakupovat ropu. A dneska říkají, nejvíc nakupujeme ropy z Indie. Indie nám vozí ropu. Jo. A teď k tomu dám druhý číslo. Rusko vyváželo před válkou do Indie 1%, necelý 1% svýho ropního exportu. A teď tam vyváží 40% svý ropy. To znamená, prostě my si hrajeme na to, že nebereme ruskou ropu, ale je to ruská ropa, která proteče indickýma trubkama. V tu chvíli my řekneme už, že je to indická ropa. Platíme za to prostě daleko víc, než bychom museli.
a hrajeme si tady na nějak jako morálně čistý jedince, ale tak to prostě není. Je to jenom obrovský biznis, zase jenom obrovský biznis, který ty protiruské sankce přinesly překupníkům všech těch komodit, protože ty komodity se sem stejně dostanou. Jo? Po těch komoditách je poptávka, ty lidi je chtějí, takže se sem dostanou stejně, akorát platíš překupníkům, což prostě nedává absolutně žádný smysl. Jo? No a co se týče té otázky, jasně, dneska Evropská unie ovlivňuje obrovskou část našeho života. My to nechceme, my chceme, aby jsme si rozhodovali o našich věcech sami, protože prostě logicky říkáme, že zájem na tom, aby rostla Česká republika, budeme mít my, ne lidi v Bruselu a ne lidi v Německu a ve Francii. Ty budou chtít, aby rostla Francie a aby rostlo Německo. A jediný prostě, kdo bude skutečně reálně autenticky chtít, aby Česká republika prosperovala a šla nahoru, jsme my tady. Takže oni to budou rozhodovat z pohledu svýho, co je nejlepší pro ně. A my to budeme rozhodovat z toho pohledu, co je nejlepší pro nás. A jakmile jim předáme velkou část svých pravomocí, tak v podstatě se vydáváme na pospas někomu, kdo nás bude využívat k tomu, aby obohatil sám sebe. Logická věc, já na jejich místě bych dělal taky to samý. Jo? Prostě každý politik má hájit svou zem. S nejlepším prostě možným úmyslem je to stejná soutěž jako v biznise. Prostě ty musíš jít za tím svým cílem, musíš se snažit prostě prosadit sám a využívat třeba selhání ostatních, využívat toho, že ty seš něčem lepší. A to vlastně Česká republika dneska nedělá. My jsme lepší třeba v výrobě elektřiny, a namísto toho, aby jsme to využívali a vydělávali na to miliardy, tak prostě to prodáváme tu elektriku na společný burze v Lipsku. A dělíme se o ten zisk. A dneska nám Evropská unie už říká, za jakých podmínek můžeme dostavovat jaderné elektrárny. Oni nám prostě diktují všechno možné, chtějí nám vnutit svoji měnu, euro, chtějí nám prostě vnutit migraci na základě migračního paktu a mohl bych pokračovat. A my říkáme, že prostě se hlásíme k těm takzvaným suverenistům, to znamená k lidem, kteří chtějí, aby jsme si my rozhodovali o svých věcech doma. Jo? Když budu sedět doma, tady ve svém baráku se svojí rodinou, tak o své rodině si chci rozhodovat sám. Nechci říct sousedovi, ať rozhoduje o mý rodině, ať rozhoduje o tom, co se stane s mojí výplatou, ať rozhoduje prostě o tom, jako kam pojedeme na dovolenou. Nechci. Chci si o tom rozhodovat sám. A tohle je v podstatě to, co my chceme taky. No a ten Evropský parlament, tam je 705 lidí, Česká republika tam má 21 z toho europoslanců a moc toho tam jako neuděláš. Jo. Je to, my jsme říkali, že chceme vyšetřovat tu covidovou scénku celou, protože prostě tam se nakoupilo za 71 miliard euro vakcín. Koupili se 10 dávek na každého občana Evropské unie. 10 dávek na každého občana Evropské unie. Jo. 71 miliard euro. Takže to určitě vyšetřit chceme. Na to jsem si podal ruku s Christianem Terešem, který je takovým lídrem tam toho vyšetřování ty Ursuly von der Leyen. Ale pro nás je to, hele, jak když se jezdí Formule 1, tak máš v sobotu kvalifikaci a v neděli závod. Jo. A když neuspěješ, nevím, jestli se díval včera na Monako, ale když prostě neuspěješ kvalifikaci, tak v tom závodě nemáš šanci. Prostě to je pozdě. Jo. A ty volby do Evropského parlamentu jsou především takovou kvalifikací na ten závod, který se pojede příští rok, což budou volby parlamentní. A tam se rozhodne o tom, jestli Česká republika bude směřovat k naplnění toho svého potenciálu, anebo jestli dál bude klondajkem, kam si každý přijede vyrýžovat to zlato a zase s ním odjede pryč. Jo. OK. Ty, úplně na rovinu. Já jsem už 17, 18 jsem velmi zajímal o tematiku a tím jsem se proslavil. Jsem byl tehdy známý jako rapper Revolta a moje první songy byly o... Já mám na YouTube song Otevři svou mysl v roce 2011, kde jsem rapoval o tom, že Bill Gates se chce podílet na vakcinaci celé planety, jo, v roce 2011. A byl jsem tak trošku za blázna, ale ku podivu jsem dostal velkou, jako mladí lidi mají bojového ducha a já jsem za to jim jako bavit se otevřeně o těch světovládách a monopolech, že ti lidi prostě by měli znát pravdu a udělat si, nebo pravdu, vědět, že existují určité společnosti a určité vyšší zájmy, jako například Evropská unie, k čemu si dojít. Že v podstatě já Evropskou unii vidím jako nástroj, že my jsme stále ve studené válce. A já si myslím, že my jsme stále v té studené válce. Prostě ta rivalita mezi tou Amerikou a tím Ruskem tady prostě je od pradávna.
A po rozpadu Sovětského svazu, což bylo samozřejmě správně a dobře, tak bylo řešení OK, otevřela se nová možnost a za mě Amici potom skočili. Za mě Amici potom skočili, protože Německo po páru Berlína prostě patřilo Americe. Tam vznikly pakty, kde prostě Německo spadá pod Ameriku. A tím, když říkám Amerika, já mám Ameriku rád, jsem teď v Miami a mám Ameriku rád, ale prostě velmi, velmi bohatí, vlivní lidi, kteří tím hýbou, tak si chtěli prostě za mě obsadit Evropu a prostě vytvořili Evropskou unii. No tak ta Evropská unie v podstatě je takový nástroj na prosazování vůle těch velkých. Jo. Prostě to je, jak když ty by ses teď udělal nějakou jako svoji vlastní organizaci, která by zastřešovala všechny podnikatele v tvým oboru a ty by si mohl řídit. No tak logicky to budeš dělat tak, aby to prostě bylo co nejvhodnější pro tebe. Prostě tak to je. Ale já Tam jsou totiž, ještě jenom k tomu doplním v rychlosti, tam jsou totiž i samozřejmě i logické důvody, že samozřejmě OK, aby už se nikdy neopakoval Sovětský svaz, tak radši to obsadíme my, než riskovat, že to obsadí někdo jiný, že jo. Akorát my jsme takový ten střed mezi tím Amerikou a Ruskem, ta střední Evropa, a jako tak prvně jsme dopláceli na Sovětský svaz, a teď za mě doplácíme na Evropskou unii. Přesně tak to je. Na to šli chytře, že nám z začátku, že jo, když ptáčka lapají, pěkně mu zpívají, samozřejmě otevření hranic, super. Spousta dobrých věcí, které lidi říkají, že Evropská unie je dobrá. Já říkám, tyhle věci, které tvrdíš, jsou fantastické a skvělé a ty může mít i bez Evropské unie přece. Jo. Ne, 100%, já vlastně, co se týče Evropské unie, tak ta situace je taková, že oni nám opravdu hodili tu udičku a my jsme se na ní chytli. To prostě po tom roce 89 všichni chtěli být bohatý, všichni chtěli cestovat, všichni chtěli být úspěšní, ale potom se to prostě jako ukázalo, že ve finále to bylo jenom o tom, aby oni tady získali nějaký vliv, aby se prostě prodrali na naše území, získali tady za hubičku firmy, které měly daleko vyšší hodnotu a technologie, které byly na tu dobu velmi vyspělé a v podstatě od té doby nás využívají ke svému vlastnímu prospěchu. Prostě vem si, že když byl rok 89, tak se nám slibovalo, že do 10 let budeme mít stejný platy jako v Německu. A nebyl důvod k tomu, aby se to nepovedlo. A dneska jsme 35 let a máme platy třetinový, než mají v Německu. Třetinový. A jediný, v čem jsme Německo dohnali, jsou ceny. Protože vtip byl v tom, že my jsme tenkrát měli nižší platy, ale taky nižší ceny. A dneska máme stejné ceny a platy jsou furt třetinový. A to je strašně vtipné, jo, ale tady v Americe jídlo na úrovni jak v Česku. Já nevím, kde to lidi no, berou. Amerika je drahá. A to no, počkej, ale podívej se v Americe, kolik stojí benzín, kolik tam stojí nafta. Podívej se, kolik tam stojí elektrika, kolik tam stojí plyn. Plyn máš v Americe několikanásobně levnější než u nás. Několikanásobně. Skutečně. A musím říct tady jenom trošku pozitivně, ať dáme, že Češi jsou už kvůli tady tomu šikovní. Podívej se, kolik jsme měli omezení přes COVID. Jak drahé máme drahou elektřinu, drahý máme benzín a ti podnikatele a ti lidi a ti zaměstnanci, oni to furt nějakým způsobem zvládají. Že klobouk dolů, já jsem nedávno nad tím přemýšlel, že říkám, ti Češi jsou fakt frajeři. Oni přes všechny ty klacky, přes všechno, jak to tam nemáme dobře udělané, tak oni furt nějak to prostě zvládají. Kolik podnikatelů prostě zvládli ten COVID, nesmyslné prostě restrikce, oni to fakt zvládli. Že klobouk dolů, jak jsou ti Češi šikovní v tomu. A já ti říkám, že to, co vlastně my chceme hlavně, tak je odstranit ty klacky. Představ si, kdyby prostě dneska tahle země byla, kdyby jsme ty klacky neměli. Jako, víš, čím je problém? Když se vstupalo do Evropské unie, tak co jsme si od toho slibovali v zásadě? Prosperitu, že budeme bohatší, jo? Bezpečnost, že prostě ty státy mezi sebou nebudou válčit a bude se zvyšovat jakoby bezpečnost lidí v téhle zemi. A svobodu názorovou, že si budeme moct říkat, co chceme, jak chceme, kdy chceme. A nějakou suverenitu toho, že prostě Česká republika bude součástí sice nějakého většího celku, ale pořád si bude rozhodovat sama o svých věcech. Všechny ty věci se nenaplnily. Jo. Bohatší prostě nejsme, naopak. Ty nůžky mezi náma a vyspělou Evropou se rozevírají, nezavírají. Jo. Prostě ta životní úroveň v Německu se čím dál tím víc jako oddaluje od té životní úrovně u nás. A to je prostě strašně špatně. A co se týče bezpečnosti, no tak díky migraci to se rozbilo na 1000 kousků. Naopak, ta bezpečnost je dneska 100x horší, než byla.
jako když si dneska pojedeš podívat do Frankfurtu, do Marseille, do Malmé, no tak to jako, abys tam šel po zuby ozbrojený, jo, protože ta kriminalita je tam naprosto neuvěřitelná. Svoboda, no tak ta Evropská unie nám dneska v podstatě říká, co si máme myslet, co si nemáme myslet. A úplně otevřeně říká, že chce cenzurovat Facebook a Twitter, že prostě nepohodlný názory, zejména díky třeba, nebo vztahující se k očkování, že tam nechce. A už jsem měl, byl už jsi blokovaný? Já jsem měl no, jasně, že jo. Živé vysílání blokované, jsem několikrát mi zakázali na měsíc živé vysílání, když jsem se vyjadřoval o těch věcech. Jo, prostě koho to ohrožuje? Každý, ať si udělá názor sám, dneska máš obrovské množství údajů, obrovské množství informací, tak ať si poslechnou mě, ať si poslechnou někoho jiného a udělej si závěr sami ve své hlavě. To je jediný, co já chci. Já neříkám, aby mě poslouchali jako slovo boží. Ale prostě nechci, aby mě Evropská unie zakazovala mluvit o věcech, které se jim nehodí do krámu. A když dneska to bude očkování, tak zítra to bude něco jiného a pak další téma a pak další téma. A nakonec prostě... Přejít na elektroauta. Přesně tak, jo. Nakonec zjistíš, že jsi v totální cenzuře, kdy už můžeš říkat jenom jeden správný názor. Takhle cenzura vždycky začíná, že zakáže jenom jedno téma, pak druhý, pak třetí. No a co se týče suverenity, no tak o ty už nemůže být vůbec ani řeč, protože prostě ten Brusel si na sebe stáhnul obrovský množství kompetencí. Takže vlastně s tím, čím jsme v roce 2004 do té Evropské unie vstupovali, tak se z toho nenaplnilo nic. Nic. Jo, my jsme na tom reálně v porovnání, relativně v porovnání třeba s Německem v roce 2004 a i v Českou republikou 2004, tak jsme na tom mnoha ohledech hůř, než jsme byli. A to je prostě to, proč ty lidi jsou zklamaný z Evropské unie. Přitom jako myšlenka to není špatný projekt. Jo. Yeah, ale, tak každé spojení je dobré, že jo? Ten základ je prostě v tom, že nemáš mít Brusel, nemáš mít centrálu, odkud se to řídí. Tak. To by prostě spolupráce všech těch států, kde si mají ty premiéři sednout jednou za měsíc a říct si, chceme postavit železnici z Madridu do Varšavy. Jako, to je pro mě OK, ale prostě já nechci tisíce úředníků, který sedí někde v Bruselu a říkají mi, jestli rohlík má být zahnutý takhle nebo takhle a jestli se něco může jmenovat pomazánkový máslo nebo nemůže a jaký máme mít tady prostě podmínky pro stavění našich elektráren a podobné věci. To prostě jako nechci. To chci, aby jsme si určovali my sami. Volný trh je, hranice jsou otevřené, NATO chápu důvod, proč vzniklo NATO, jasné. Teď už jako moc důvodu pro NATO si myslím, že až tak není. No, jako zase, jo, prostě to samé... A to vzniklo kvůli Sovětskému svazu. Sovětský svaz už není. Ano, to samé jako Evropská unie, tak NATO. Jo. Dvě dobrý myšlenky, které prostě byly totálním způsobem zničený lidma, který namísto toho, aby rozvíjeli tu myšlenku, tak vlastně využili ty dva instituty, Evropskou unii a NATO, prosazování svých vlastních zájmů. Oni vlastně ty dvě krásné myšlenky, které měly obrovský potenciál, tak oni je zničili. Prostě z Evropské unie, která měla i spolupráci, která měla z Evropy udělat lídra světa, udělali prostě byrokratický moloch, který dneska brzdí Evropu totálním způsobem. Tady, když se podíváš třeba za posledních 10 let, miliardové firmy, které vznikly, tak téměř žádná nevznikla v Evropě. Všechno to je Asie a Amerika. Všechno. Jo? Tady prostě nemáš podmínky, abys mohl vystartovat a opravdu udělat pořádný biznis, protože těch byrokratických překážek a těch vlastně i biznisových překážek z hlediska ceny energie, z hlediska ceny práce a tak dále, je tolik, že v podstatě nemůžeš jakoby pořádně v té světové konkurenci uspět. Říkáš dobrou věc, že já jsem slyšel spoustu lidí, a myslím, že Ondra Novotný z Oktagonu, tak on se vyjadřoval k tomu, jakože mu přijde šílené, co děláš. Jakože, a teď nevím, jestli on, ale spousta lidí jako tvrdí, že máme se dobře. A já neříkám, že se nemáme dobře, ale jak by jsme, to je o tom potenciálu, že my si myslíme, že teče pivo, že vyděláme pár korun, někteří vydělají pár milionů. Ale kurva, co kdyby jsme mohli vydělat pár miliard? Jako ti lidi, kteří jsou u nás miliardáři, to pochází z 90. Pochází z 90. Je to tak, ano. Meliny, kuponová privatizace, úvěry pomalu, 120% hypotéky. Kurva, to by se mi podíkalo, kdyby mi někdo tlačil prachy, ať si půjčím s 1% úvěrem. Ale dneska, takže my si myslíme, častokrát, víš to měřitko, že v něčem se máme dobře, ale otázka je, jak rychle jdeme kupředu a kde bychom skutečně mohli být. Protože samozřejmě, když budeme porovnávat za komoušů a teď, tak jasně, že se máme líp. Ale jak bychom se mohli mít ještě líp?
kde je skutečný ten potenciál. Že přesně jak říká, já jsem byl v Dubaji, mám tam firmu, tam normálně přijdeš a do roka, do dvou můžeš být úplně někde jinde. Ano. 9%, teďka závěr 9% daně se tam platí. Prostě jaké máme ty možnosti, jo? Že ano, máme se dobře, ale spokojíme se s dobře. Jsme Češi, kurva. Měli jsme Tatrovku, měli jsme Škodovku, měli jsme spousta dobrých věcí, vyhráli jsme mistrovství v hokeji, tak mě trošku mrzí na těch Češi, že se spokojíme, máme se dobře. A co kdyby jsme se mohli mít fantasticky, aby si lidi zajeli do Dubaje, aby si zajeli třeba i do toho Miami, aby si zajeli někam, kde to jako je ještě ve větší, aby viděli, proč nemířit na vyšší cíle. Ale Marku, to je jako představ si, kdybych ti tobě řekl, jako hele, vyděláváš si 100 000 korun měsíčně, jak se máš dobře, ne? Tak proč chceš mít líp? Jako? Proč chceš miliony? Proč chceš miliardy? Když máš 100 000, když se máš dobře, na co si stěžuješ? Jo? No prostě takováhle mentalita nikdy nevede samozřejmě k úspěchu, ale hlavně, co chci říct, jo? To, že se máme dobře, říkají lidi, kteří jako z mýho pohledu je to strašný sobectví. Protože tady samozřejmě jsou lidi, kteří, já nevím, v Praze, v Brně, v Ostravě jsou velmi úspěšní, udělali nějaký biznis a mají se dobře. A já jim to přeju, já proti tomu vůbec nic nemám. Ale přece nemůžou říct, jako máme se dobře, když vedle nich jsou tady důchodci, kteří 40 let pracovali pro tenhle stát, ne lidí. Prostě opravdu proto odmakali úplný maximum. A dneska berou důchod 13 000 korun. Jako to, za to se nedá žít, Marku, za to se nedá reálně žít. Jo. A prostě v momenti, kdy já kdybych jako jedno krásný přísloví říká, dokud je v téhle zemi jeden člověk, který žije v bídě, tak i já žiju v bídě. Já si prostě nemůžu říct, že, hele, tak já se na to vykašlu, já mám peníze, já mám jako perfektní rodinu a prostě ať se tady s tou republikou děje, co chce, já bych to mohl udělat. Jo. Já se prostě zítra můžu sebrat, odletět za tebou na Floridu a chillovat tam s tebou úplně v klidu. Ale prostě mně není jedno to, že je tady strašná spousta lidí, kteří už nemůžou s tím nic udělat. Prostě dneska, když je 70 let, no tak jako nemůžeš jít do práce a začít podnikat, to prostě nejde. A ty lidi prostě žijou opravdu na hranici naprostý nouze, naprostý chudoby. A já nemůžu přece říct, máme se dobře. Ne, máme, můžu říct, mám se dobře a pak je to sobecký. A nemůžu říct, máme se dobře, protože je tady strašná část lidí, která se nemá dobře. A když to srovnáš s německýma penzema, kde prostě oni mají důchody 2-3 tisíce euro a jezdí pětkrát za rok na Malorku a užívají si života, no tak jako přece já nemůžu s tím být spokojený a říct, tak dobře, oni se mají líp a my se máme hůř. Jo. Znovu říkám, my máme třetinový platy. Jak dlouho by tě bavilo stát nějaký práci vedle člověka, který bere za tu samou práci třikrát tolik než ty? Jak dlouho by tě to bavilo? Než bys řekl, šéfe, to sorry, to, tak jako já tady nebudu dělat blbce. A my to tak máme. My prostě tamhle v Aši jsou lidi, kteří pracují prostě za 20 000 korun a vedle za hranicema prostě 10 kilometrů prodavačka v tom samém krámu, v té samé pekárně vydělává třikrát tolik. No tak to není vyšší produktivita práce, to je prostě totální hloupě nastavený systém, kdy my v podstatě za nízkou mzdu živíme ten západ. A já to nechci, já chci, aby jsme my prosperovali, aby my jsme jako bohatli. Jo. A poslední věc k tomu Ondrovi, já jsem na to chtěl už narazit, jak jsi říkal o těch mladých. Prostě, já vždycky říkám, nedívejte se na nálepky. Jo. Ten Ondra Novotný tam byl u toho Čestmíra a jeho říká, no, ten Reichl, on se úplně zbláznil. A ten Čestmír mu říká, proč? A on říká, no já nevím. Prostě to je to, že tady mně někdo dal nějakou nálepku a teď prostě ty lidi, aniž by se mnou mluvili, aniž by se snažili nějakým způsobem diskutovat, debatovat, já se žádné debaty, diskuze nebojím, tak prostě automaticky přijmou tu nálepku. Aniž by mě slyšeli, co jsem kdy říkal, prostě v televizi, v novinách napsali, on dělá a říká tohle. A to, že to není pravda, to prostě už jako nikoho nezajímá, protože ty už tu nálepku jako jednou máš. Jo. A to je, já vždycky říkám těm mladým lidem, prostě poslouchejte nálepky. Na to překvapilo, že lidi z nějakého důvodu jako si pojí, když je někdo úspěšný, na co, jakože řeší proti bídě, ale však kurva, jezdíš v Porsche, však vidíš, že se máme dobře. Ale to se mi líbí, co říká, že já mám to stejné. Dobře, tak pojďme, ať víc lidí se má dobře. Jasně. A otázka, máme se dobře?
otázka, máme se dobře? Jako kde přesně, jako Baťa se nespokojil s málem, Baťa lítá soukromě na tohle. No ne, tak co? Tam musíš, Jo, však máme se dobře, však je to fajn, ne, pojďme chtít víc. To je... Země umírá tehdy, kdy bude totálně usilovat o to, aby jsme se měli fantasticky. Ne dobře, ale fantasticky. Takže já chápu, že ten slogan jako proti bídě, on jako, že jako naráží na tu vrstvu lidí, kteří nevydělávají peníze, ale to, co jsi říkal, já s tím souhlasím, že máme se řešit i tu nižší, i tu střední, i tu vyšší, máme řešit všechny vrstvy, ať se všechny mají. Hele, Marku, já budu moc říct, zaprvé budu moc říct, že se máme dobře, až uvidím, že se tady má většina lidí dobře v téhle zemi. Jo? Ano, vždycky může být někdo, kdo prostě se nemá úplně dobře a v tu chvíli jako je potřeba mu taky jako pomoct. Ale tady není většina lidí, kteří se mají dobře. Tady je menšina lidí, která se má dobře. Většina se dobře nemá, určitě. Jo? Prostě, jasně, když budeš srovnávat s Bangladešem, tak jo, tak se má dobře. Ale když budeš srovnávat s Německem, když budeš srovnávat prostě s Dubají, když budeš srovnávat se Singapurem, tak se nemá dobře. Nemá. A ta naše země přece má usilovat o to, aby to bylo jakoby co nejlepší. A víš, co je vtipný ještě k tomu Česko proti bídě? U nás na těch demonstracích byli neuvěřitelně bohatí lidi. Normálně z Moravy, Borec má sedmičku, Bavoráka v plný výbavě a jel prostě se postavit na ten Václavák mezi ty obyčejní lidi, protože prostě chce bojovat za to, aby tahle země naplnila svůj potenciál. A tohle jsou lidi, ke kterým já prostě velmi zlížím a hluboce se před nima klaním. Prostě člověk, který z rodinné oslavy na Moravě sebral svého sedmičkového bavráka a odjel do Prahy, stoupnout si na Václavský náměstí mezi ty lidi a řekl prostě, já nejsem lepší než vy, já jsem tady proto, abych se s váma postavil proti tomu, co se tady děje. A tohle je prostě mentalita, kterou já hledám u těch lidí, že prostě nemůžeme být sobecký. Nemůžeme říct, jako si tady já sednout a pustit si televizi a říct si, dobrý, tak mám jako krásnou ženu, mám drahou káru, mám hezký barák a mouchy sněste si mě, ostatní, ať si dělají, co chtějí. Já takovou mentalitu nikdy neměl a prostě neměli to moji rodiče a ty to ve mně tohle prostě vybudovali, že a vychovali mě tak, že prostě pokud ty máš to štěstí, tak ho máš rozdávat kolem sebe a ne si ho nechávat pro sebe. Jasně. Takže přesně tak. Měli bychom zvyšovat jak úrovně sociálně slabších, tak středních, tak i bohatých všech. Jo? To je ta filozofie. A když se teď pobavíme trošku filozoficky, že moje celá rodina jsou zaměstnanci a trošku filozofického politice, OK? Co já mám takový docela kontroverzní názor. Já nejsem úplně pro demokracii. A to z jednoho jediného důvodu, že demokracie funguje tak, že ty si zvolíš představitele, kteří nemají žádnou záruku a žádné ručení, že jako biznismena si víš, že já jako biznismen půjčím si peníze od investora a musím ručit něčím a ručit a musím to splatit a musím to splnit. V té politice ta demokracie je velký problém, že ty volíš lidi, kteří ti něco naslibují, že politik mluví, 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 ale má žádné závazky, jestli to dodrží a nikdo nedohlídá. Že ty, když máš zaměstnance nebo manažera ve své firmě, tak mu dáš cíl, který má splnit, na něm se domluvíte a když ho nesplní, tak ho buď vyměníš a hned, že jo, anebo ho prostě napravíš. Ale ti v té demokracii je průser, že ty tam máš ty 4 roky prostě. To je strašně dlouho. Proto se mi nelíbí demokracie. Takže já jsem v podstatě pro takzvaný produktivismus, co znamená, že dávat do pozicí lidi, kteří už vyprodukovali v něčem nějaké velké výsledky, ať už zaměstnanec, nebo ať už dělník, nebo ať už podnikatel, ale že už má nějaké výsledky, je dosazen do té nějaké funkce a je předem specifikované, co má dosáhnout, nebo se aspoň k tomu přiblížit, a že když to prostě, že tam bude ten kontrolní mechanismus, není splněno, nečeká se 4 roky, jdeš pryč prostě. A to je jedno, kdo za to může, co za to může. Pokud neplníš ten program, který si předem dal, tak měl by existovat nějaký kontrolní mechanismus v tom státě, který tvrdí, tak, teď jsme načapali, že jste tvrdili tohle, na základě toho jste měli volební kampaň, neplníte svoje sliby, jste i hned vyměněni.
Ne, já s tebou v podstatě naprosto souhlasím. Jo. To je obrovská bolest toho současného systému, ale ono, člověk jako musí si říct, co je dřív, jestli slepice nebo vejce. Jo. Prostě bohužel velmi často ty lidi volí právě na základě jenom nějakých slibů a nějakých jaksi mediálních obrázků. Tady jako dneska my máme tamhle prostě Danuši Nerudovou, ze kterou všechny média udělají, jak je báječná a úžasná. A prostě já už teď vím dopředu, že ona v životě nesplní to, co říká. Stejně jako to nesplnila ta pětikoaliční vláda. A mnoho lidí... Jenom krátce, kdokoliv dobu je za Green Deal, tak ho nemůže splnit. Přesně tak, to je nesmysl. To je Fata Morgana, to je virtuální realita, Matrix. Ale celý to je prostě o tom, že ty lidi jako nevolej správně. Jo. Ty když budeš si jmenovat svého manažera do firmy, tak co si uděláš? Jako vemeš si nějaký pohovor a to, že tam bude někdo hezky mluvit, je jako možná pěkný a je to fajn, ale přece podíváš se na jeho angličení, tomu říkají, nebo v Anglii se tomu říká, v Americe track record. Jo. Prostě podíváš se, co má za sebou. A když prostě vidíš, že už jako ve 4 firmách uspěl, tak si řekneš, ale na tom asi něco bude. A když prostě vidí, že ještě nikde nebyl a nic nedělal, anebo ze třech firm ho vyrazili, tak si řekneš, jako mluvíš krásně, ale jako pardon, no, úplně to nefunguje. A tohle je prostě to, co bohužel my tady, díky tomu, že celá řada lidí je politikou částečně znepucená a unavená, a druhá část lidí vlastně jakoby nesleduje tak podrobně, jak by měla, přestože zásadním způsobem rozhoduje o jejich životech. Tak fakticky se potom rozhodují na základě úplně nepodstatných kritérií. Jo? Řeknou, tenhle má hezkou kravatu, ten dobře vypadá, tenhle hezky mluvil v televizi. A nedívej se, co je za těma lidma, jaká je motivace toho, že do té politiky jdou. Každý má nějakou motivaci, proč do politiky jde. Někdo tam chce vydělat peníze, někdo si tam chce polechtat svoje ego, že je strašně důležité a strašně, strašně jako mocný. Někdo tam jde proto, aby pro tu zemi něco udělal. To prostě to jsou různé motivace. A ty lidi, namísto toho, aby poslouchali ty krásné řeči a ty sliby, by si měli říct úplně základně, proč tenhle člověk zrovna jde do politiky. Co tam hledá, co je jeho cílem. Už to by bylo jako daleko lepší. A souhlasím ale s tím, že by měl existovat nějaký mechanismus možnosti odvolání, protože prostě za určité okolnosti, pokud je prostě, dejme tomu, řeknu, já nevím, pokud dám do programového prohlášení, jako si dala pětikoalice, že nebudou zvyšovat daně, že nebudou zvyšovat věk odchodu do důchodu, že nepřipustějí zvýšení daně z nemovitostí, že nepřipustějí nebo neschválí žádný povinný kvóty na migraci a že půjdou proti emisním povolenkám a všech těch 5 věcí porušejí. No tak někde musí být proces, který v tu chvíli odvolá. To není, prostě oni se dostali k moci na základě lži. A tím pádem prostě musí existovat možnost je odvolat. A já jsem absolutně pro tohle, pro ten kontrolní mechanismus, protože prostě můj základ je v tom, že to, co lidem slíbím, to taky bude. A nemusí se z 5 věcí podařit 5, jo? Ale nemůžeš to udělat tak, že prostě se na to absolutně vykašleš. Že prostě řekneš, nepřipustím zvýšení daně z nemovitostí a za rok zvýšíš daň z nemovitosti o 200-300%. To prostě to nejde. Jako, a tam musí být nějaká záklopka, která říká dost. Ale kontrolní mechanismus je velice jednoduchý. Jako, tak jako vláda je o čem? O hlasování zákonek. To je celé. No, tam zákon, navrhuješ zákony a hlasuješ. No, tak se podíváš na track record. Samozřejmě lidi se na to nedívají, ale ten kontrolní mechanismus je jednoduchý. Tohle si říkal, hlasuješ podle toho a navrhuješ zákony podle toho, co jsi říkal. To je strašně jednoduché. Ta politika je strašně jednoduchá, akorát nesnáším prostě politiku v tom, že oni hází špínu jeden na druhého, tím zamotají lidi v těch lžích a pomluvách a lidi řeší víc ty pomluvy a hovadiny a z jejich soukromého života a bla, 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 místo toho, aby řešili. Tak tohle vy prosazujete, nebo tohle říkáte, prosazujete a takhle hlasujete. Jednoduché. Naprosto, Marku, to je, teď si úplně uhodil hřebíček na hlavičku. Prostě drtivá většina dneska těch politiků, když se podíváš na ty debaty, tak to se nedá dodívat do konce. Já v politice jsem, vždycky si musím držet ruku, abych to někam nepřepnul, protože oni se tam hodinu hádají, jestli je větší lump tenhle, jestli víc krade tamten a jestli je tenhle hloupější nebo tenhle chytřejší.
Nikdo tam nemá jasnou strategii pro Českou republiku. Aby řekli, tak hele, teď tady jde, začneme implementovat tohle a tohle, tohle. Do 3 let nám to přinese tohle, do 5 let tohle a do 10 let tohle. To je naše strategie a jestli má někdo lepší strategii, prosím, pojďme se o tom bavit. A já se odmítám tady bavit o tom, jestli jako za to může ten nebo tamten. Prostě mě strašně chybí, jo, jako přes, zase jo, na jednoduchým příkladu pro tebe. Ty budeš prostě najímat manažera a ten manažer přijde, sedne si proti tobě a bude vědět, že jsi tam měl 4 jiný manažery a bude říkat, jo, tak tamhle ten, jo, ten John, tak ten je úplně hrozný. Ten zkazil to a to a to, ten byl v té firmě, tu dovedl úplně cukru, toho si neberte. A tahle ta, jo, ta Sabina, co jsi tam měl, tak ta je ještě horší, protože ta byla, vemeš takovýhleho manažera? A nebo budeš tím manažera, který přijde za tebou a řekne, poslouchejte mě, máte firmu v tom a v tom oboru, já chci takovýhle budget, budu to investovat tímhle způsobem, chci prostě jít na tyhle trhy, chci přijít s nějakým novým vylepšením toho výrobku a tohle, tady máte business plan, který vám prostě přinese ROI, return on investment, prostě krát 8 během příštích 5 let. No takovýhle vlastně asi vezmeš, ne? A ne to, který pomlouvá ostatní manažery, to tě je ničem. Tak kdykoliv vidím politika, jak začne, já nevím, proti Babišovi, vole, nebo říkám, ty vole, to je taky amatér. Už vidíš prostě, že on to nerozumí a neví, co má dělat. Že on místo toho, aby kurva dělal svoji práci, tak co, tak ty jsi bulvární médium, že mi tady říkáš sračky od druhých politiků, mě to nezajímá. Oni se moc dívali na rapery a fightery, oni se možná dívali na Otondry Novotného na Octagon moc. tam ten trash talk chápu. Jasně. To chápu, ale oni ten trash talk normálně vzali z MMA, nebo moc čuměli na americký MMA a dali to do politiky a staví svoje kampaně na trash talk. Ale každá teď předvolební debata, teď před těma evropskýma volbama, já vím, že fakt se na to nedá dívat, ale ať si to některý, jako tady třeba lidi, ty máš tak mladší komunitu, takovou, ať si to lidi pustěj a chvíli poslouchaj. Garantuju, že u 4. u 5. věty to bude... Fialová vláda tady udělala tohle. Ne, za to už můžete vy, pane Babiš, protože vy už jste to udělal předtím blbě. A to za to může prostě tady jako Putin a jeho válka a za to může COVID a za to může... A nikdo tam nebude říkat, takže pánové, příští rok uděláme toto, přijmeme takový zákony, nastavíme takhle strategii, máme jasné věci před sebou. My třeba máme věc, na kterou já jsem jako v programu velmi, velmi jako pyšnej, že my chceme udělat vlastně zákon o strategických prioritách České republiky. Dát do jednoho zákona dálnice, rychlostní železnice, jaderný elektrárny dostavbu, datovou síť, prostě všechny tyhle ty věci, které jako mají být opravdu strategickou prioritou České republiky. A tyhle věci by měly mít prostě přednost při schvalování, při ať už zákonu a legislativy, nebo prostě územního řízení, stavebního povolení a tak dále. Abys nemusel čekat 10 let na to, než to začneš stavět. Jo. No a potom samozřejmě, jak to budeš financovat, to je jako úplně to klíčové, kde na to vezmeš. A my vlastně říkáme úplně novou věc, kterou tady s ní nikdo nikdy nepřišel, a tomu říkáme účelově určený dluhopisy. Jo. To znamená, že ty prostě dneska, když si koupíš dluhopis státu, tak za to dostaneš 4-5%, jo, super, s téměř 100% jistotou, ale to je všechno. Jo. A nevíš, co ten stát s těma penězma udělá. Ale my chceme udělat třeba dluhopis dálnice D3. A ty budeš vědět, že dostaneš taky těch 4-5% ročně, ale budeš vědět, že ty tvoje peníze může ten stát použít jen a pouze na dostavbu té dálnice do Budějovic. Na nic jiného. Na nic jiného. Ty tomu státu řekneš, za moje peníze dostavíte ty dálnice z Budějovicích a já vám je na to půjčuju. Přesně na to. Tohle je strategie, kterou jako mě u těch politiků absolutně chybí. Jo. Jako třeba perfektní, ale ty tím říkáš, že tak moc věříš lidem, že ti, kteří si kupují státní dluhopisy, tak jim na tom záleží. Protože z mého hlediska jako státní dluhopisy si člověk kupuje hlavně, teda z mojej zkušenosti, já nevím, řekni svou, ale lidi, kteří chcou mít docela jistotu, protože když máš třeba prachy v ČNB, tak od určité sumy máš garantovaný výnos. Stopro. Ale já opravdu, jestli vůbec ti lidi, jako mě se ta myšlenka strašně líbí. A já ti to využili, že když už to tam, víš co máš pravdu, že ti lidi, když už to tam dávají, tak oni už si rádi vyberou, na co chcou, aby to bylo použité. Jednak, a teď si vím, že když budeš mít dneska firmu v Budějovicích, tak tam jedeš, jako když chytneš trošku blbě zácpu, tak tam jedeš 2,5 hodiny.
A teď si představ, když prostě dáš ty peníze a víš, že ten stát to musí za to postavit a že se ti zaváže postavit to na nějaký doby, že ty budeš mít 5%, ale jako bonus budeš vědět, že třeba do 5 let se dostaví dálnice a ty nebudeš jezdit do té Prahy 2,5 hodiny, ale budeš jezdit hodinu po dálnici. Úplně. Jo. Víš, jak to pomůže tvému biznisu? Ty totiž v tu chvíli investuješ nejenom jako, že máš těch 4-5% konzervativně pro sebe, ale ty vlastně si investuješ do rozvoje svého biznisu, protože garantuju ti, že prostě Český Budějovice, celý jižní Čechy strašidelným způsobem trpějí tím, že tam ta dálnice není. Jo. Takže daleko víc biznismenů radši jde do Liberce, do Boleslavy, do Plzně, někam, kde prostě ty dálnice jsou a kam se krásně dostaneš na vyřizování čehokoliv. A to samé jsou třeba prostě firmy, které mají obrovskou spotřebu elektřiny. Jo? Obrovskou spotřebu elektřiny. No, když jim řeknu, že za jejich peníze dostanem Dukovany nebo Temelín a Pravdu. snížím cenu elektriky, no tak pro ně je to investice. Pro ně to není jenom těch 4-5% jistek, ale investice do jejich dalšího podnikání. To je super myšlenka, to je perfektní myšlenka. Účelové dluhopisy, to je bomba, tyjo. Jo. To je super. Japonsko je nejzadluženější stát na světě z hlediska poměru HDP. Žádný jiný stát není zadluženější než Japonsko. A nikdo to neřeší, jako z hlediska nějakého jako možnosti defaultu, nebo že by nebyli schopni splácet nějaké své závazky, protože drtivá většina státního dluhu Japonska je vůči japonským občanům. Že oni si nakoupí ty dluhopisy a vlastně Japonci ze svých peněz financují svůj stát. A my dneska máme, Marku, na běžných účtech mají fyzické osoby všichni občané zhruba 3 biliony korun a právnické osoby firmy taky zhruba 3 biliony korun. Takže my máme 6 bilionů korun, který leží ladem. Milionu. Bilion. Bilion. 6 bilionů korun, který leží ladem. Který mají lidi prostě na svých účtech. A nedělají s nima nic. A teď si vem, prostě co, v momentě, kdybychom aspoň, já neříkám všech 6, to nejde, ale část těch peněz prostě namotivovali ty lidi, ať jdou investovat do rozvoje tohohle státu. Oni by měli tu jistotu, že se jim ty peníze vrátí a ještě ten stát půjde někam kupředu. To je Velmi prostě zajímavá něco. myšlenka. Velmi zajímavá myšlenka. Velmi zajímavá myšlenka. A to není jako vynalezení jako žádného kola, jo? To prostě znovu říkám, v některých státech tohle běžně funguje, protože prostě jakmile dáš těm lidem správnou motivaci, tak ty lidi jsou ochotní do toho jít, ale oni prostě nepůjdou do toho za situace, kdy vědějí, že ty peníze se jim rozkrádají, že prostě se tady kupují úplně nesmyslné věci, jako je, já nevím, 24 stíhaček někde, tamhle od Lockheed Martin za 150 miliard korun. No, za 150 miliard korun já mám, Marku, 15 krajských nemocnic plně vybavených. Se všema lůžkama, se všema prostě doktorama, se vším. Tak chci mít v každém kraji radši fakultní nemocnici, anebo chci mít 24 stíhaček, jo? Který v momentě, oba dva to víme, když by došlo k nějakému válečnému konfliktu, tak ti jsou úplně k ničemu. To prostě nemáš vůbec šanci s tím nic udělat. Ještě někdy zavolám a poslední otázka, já budu muset končit. Jasný. Já jsem mal nervy, jak se nakoupili ty stíhačky. Akorát, co to byli za politici, co oni nosili trička, ale o těch stíhačkách. Kolik? 100 miliard? Nebo kolik to stálo? 150 miliard je jenom ten nákup, jo? Jenom ten A nákup. stíhačky, Česká republika, stíhačky. Ty vole, kdyby nás napadla nějaká země, tak my se můžeme jít klouzat. Jo? Co to je Ne, za dneska, nesmysl? když každý, kdo se podívá na Ukrajinu, tak vidí, jak se tam válčí. Válčí se přes Byla rakety a mála domů jak svině. přes drony. To znamená, Halo? jestli něco má smysl, tak je to protivzdušná obrana. To smysl má, ale 24 jako F-35 nám nepomůže vůbec k ničemu. A samozřejmě, že tam byla malá domů, obrovská, jako je ve Byla všech domů jak svině. těch, jo. A to je zase o té motivaci těch politiků, který říkám. Jo. Já dělám politiku, já jsem možná v tomhle tom jako blázen, ale já dělám prostě politiku proto, že za prvé miluju tuhle zem a za druhé by mě bylo ctí jako pro tu zem něco udělat. A já říkám, že politici nemají vládnout. Politika je služba. Politici mají sloužit. To je základ. Do politiky má jít zabezpečený člověk, který už v životě něco udělal, který chce prostě dát té zemi něco z toho, co už jako v životě nazbíral za zkušenosti a co prostě má za sebou. A má jít z té zemi sloužit. Má sloužit svým občanům. Ne jim vládnout a uzurpovat je jak ze středověku. Má jim jít sloužit. O tom je ta demokracie, u které jsme začali. Přesně tak. To je ten problém, že lidi vystudují školy, jsou teoretici a pak jdou do politiky. Nebo jsou tam OK. lidi, kteří jsou v té politice 20 let, nikdy neprošli žádným podnikáním, nikdy nic jako nedosáhli, nevybudovali a jenom 20 let sedí a takhle zvedají ruku, jo? Jakože
Ano, hlasuju pro, proti. Nemají vůbec žádný životní zkušenosti, vůbec nevidí, jak ten biznis funguje. Pak prostě přijde na ministerstvo financí Stanjura, který zavede windfall tax, což je vlastně, že jo, daň jako z nadměrného zisku, a řekne, že na to vybere od bank 31 miliard. A já jsem ten den, kdy to udělal, tak jsem říkal, nevybere ani miliardu. A já, to je nesmysl. Já říkal, no nevybere ani miliardu, protože ty banky, když jim to hlásíte rok dopředu, tak si zoptimalizují zisk a zoptimalizují si ho tak, aby na ten windfall tax neplatili nic. Realita, nevybrali ani miliardu. Prostě. A to je proto, že ten člověk, ten Stanjura, v životě v tom biznisu nebyl. Já znám ty právníky a ty daňový poradce, který dělají pro ty banky. Těm, když zadáš úkol prostě snížit zisk, tak to takhle udělají. Bez problémů. To znamená, jako, že představa, že banky dobrovolně zaplatí 31 miliard korun do státního rozpočtu, no tak to ten Stanjura prostě žije na Marsu. To člověk, který by dva roky dělal biznis, tak by věděl, že je to nesmysl. Takže on ho nikdy nedělal. Nikdy. On je kariérní politik a sedí tam prostě 20 let a jenom zvedá ruce. To je jediný zvon. Proto jsem rád, když jsme byli na Suchce, jsme se poprosili, že jsi přijel v Porsche, že mám fakt, že vím, že člověk si prošel praktickým životem, vedl i lidi, kteří jsou zaměstnanci, má zkušenosti s tím, jak vést firmu, a za mě to je obrovský bonus do politiky. Držím ti pěstí, kámo, zase někdy zavoláme. Marku, díky moc, děkuji za pozvání, taky se držíš, zdravím všechny tvoje posluchače a znovu říkám prostě, jak říkal jeden můj přítel, a to byla nejgeniálnější rada, nenechte si vlastně vkládat ty věci do vlastní hlavy a používejte nejvýkonnější počítač, který kdy byl vynalezený. A ten je mezi tímhle a tímhle uším bolcem. No. Vaši vlastní hlavu. To je ten počítač a neposlouchejte nikoho, kdo vám řekne, já mám tu pravdu. Poslechněte si 4-5 zdrojů a udělejte si ten závěr sami, protože jenom to je ucelený a autentický názor. Všechno ostatní je jenom to, co vám někdo prostě vložil do hlavy, jak DiCaprio v tom slavném filmu. OK, kámo, pak se mimochodem, kdyby někdo spekuloval, tak tenhle hovor jsem navrhl já, že Indru znám už osobně, já mu fandím hlavně jako člověku. A prostě já jsem velice člověk, který věří svému vnímání a vnímám Indru jako člověka se srdcem na správném místě, se správným morálním kompasem. Měl jsem možnost poznat tvoji fantastickou ženu. Super rodinu máte, to jsou pro mě velmi důležité věci, které jsem viděl. Takže já prostě vnímám tebe jako super člověka a rád bych, aby více takových lidí bylo v politice, ať už to je jiná strana, nebo že fandím lidem rozumní jsou ve více stranách, a to by fandím hlavně jako člověkovi, takže ať se ti daří a ať je víc lidí v politice jako ty. Salud. Děkuji moc, Marku, já zdravím tebe. Já jsem měl možnost zase poznat tvoji úžasnou maminku, která je prostě fantastická, jedinečná. A taky moc pozdravuji, jestli se s ní zase budeš bavit. A já bych chtěl říct, že zase stejně tak nápodobně já prostě fandím tobě, protože mám rád lidi, kteří si jdou za svýma snama a nenechají se nikým odradit. A mám rád lidi, kteří odmítají hejt a kteří prostě namísto toho, aby ukazovali prstama na druhý, tak si prostě jdou za svým snem. A chtěl bych jenom říct, že některým lidem, kteří o tobě píšou, že jsi arrogantní, tak já bych jim chtěl říct, ať si nepletou sebevědomí s arogancí. Ty jsi skromný kluk, který ale má sebevědomí a má svý sny a plní si je. A předtím já mám obrovský respekt. A za to si tě vážím a mám tě rád jako chlapa. A já tebe, kámo. Drž se, zdára si. Čau, ahoj. Čau.